Srdečně vás vítáme u Festool TV. Mé jméno je Frank. V dnešním dílu půjde o frézování tohoto segmentového oblouku. Tady jsem si jej nakreslil. Obrobkem může být například tato výplň. Pomocí frézky OF 1010 vám ukážu frézování takového segmentového oblouku. Potřebuji k tomu ještě toto tyčové kružítko. Právě při této práci má své uplatnění. Pomocí tohoto kružítka mohu frézovat kruhy přibližně od 15 do 76 cm. Předem jsem si připravil desku, kterou obětuji. Položím ji pod můj obrobek. Později při frézování nechci poškodit stůl MFT. Tato deska slouží pouze k ochraně stolu. Před zahájením frézování musím ještě provést několik nastavení na stroji. Předem jsem namontoval drážkovou frézu. Frézu musím uvést do správné polohy. Za tím účelem si stroj musím položit na stůl a uvolnit svěrací šroub. Frézu posunu dolů až do kontaktu s materiálem. Polohu aretuji. Nyní nastavím malé šoupátko na malý dorazový pin revolverového dorazu. Pro nastavení uvolním svěrací šroub. Stroj je nyní nastaven. Nyní je nastavena maximální hloubka frézování. Tím frézuji kompletně skrz materiál. Pro čisté frézování frézuji hlouběji do materiálu a přidám v horní části stroje ještě 0,3 mm hloubky. Později také frézuji mírně do pomocné desky. Stroj je připraven pro frézování. Frézování neprovedu v jednom, ale ve dvou pracovních krocích. Revolverový doraz mohu jednoduše otočit. Jakmile se dorazem dostanu ke střednímu pinu, frézuji jen polovinu desky. To mohu nastavit individuálně. Pomocí šroubováku zašroubuji nebo vyšroubuji tento malý čep. Pohybuji se na střední doraz. Nastavení je takto správné. Později provedu první frézování. V příštím kroku se dostaneme ke kružítku. Kružítko namontuji v přední části horní frézky. Kružítko zde protáhnu. Zde mám značku. Všechno nastavím podle mé čáry. Nejprve si nakreslím střed obrobku. Kružítko mohu namontovat různým způsobem. U měkkého dřeva mohu hrot kružítka zabodnout do dřeva. Alternativně vyvrtám díru. Užitečné je obrobek otočit a zvolit druhou stranu. Později tak nevznikne žádná díra. Alternativně mohu díru odstranit tím, že z obrobku dolní část odříznu, podle toho, jakou má obrobek délku. Hrot kružítka zasuneme do připravené díry. Aby se obrobek nemohl pohybovat, zajistím jej pomocí svorek MFD. Horní frézku nastavím na předem nakreslenou čáru kružítka. Všechno pevně sešroubuji. Znovu to prověřím. Vypadá to dobře. A můžeme začít. Připojím ještě napájení a osávání. Později při frézování uvidíte, že některé třísky nelze odsávat. Vpředu na stroji máme velmi velkou otevřenou oblast. Pořád je ale lepší pracovat s vysavačem než bez něj. To byl první pracovní krok. Nyní otočím revolverový doraz na nejmenší nastavení a frézuji znovu.
Vidíte, že jsme segmentový oblouk vyfrézovali velmi dobře. Samozřejmě přitom vznikly třísky. Při práci s dřevem se toho nelze vyvarovat. Myslím, že výsledek je uspokojivý. Vypadá dobře a čistě. Mohu provádět další kroky, jako například u rámu dveří. Doufám, že se vám práce s tyčovým kružítkem a horní frézkou líbila. Těším se na příště. Hezký den, váš Frank.